Minuta z encyklopedii. Srpen v pranostikách. Dnes 8. měsíc roku byl ve starořímském kalendáři označován jako sextilis, neboť rok tehdy začínal březnem. Když římský senát udělil císaři Oktaviánovi, vládnoucímu na přelomu letopočtu, titul Augustus, tedy vznešený, byl na jeho počest přejmenován i tento měsíc a latinský název pak přejala většina evropských jazyků. Český výraz srpen nejspíše naznačuje, že v tomto měsíci vládne srp, tedy žně. Byl ovšem vysloven i názor, že slovo srpen patrně souvisí s litevským srpsti, což znamená zráti. Mnoho srpnových pranostik si všímá teplot, patrně proto, že i když je srpen po červenci druhým nejteplejším měsícem roku, je zřetelně méně dešťový. Přesto se ale vyskytují pranostiky, které si všímají srážek v srpnu, jako například, když v srpnu naprší, tak než se oběd pojí, všecko slunce vysuší. Nebo srpen k zimě hledí a rád vodu cedí. Minuty s encyklopedií pro vás připravuje internetová encyklopedie www.cojeco.cz.